Sudety, německy Sudetenland, jsou zastaralý německý název pro pohraniční oblasti dnešního Česka, v nichž už od středověku žili převážně lidé německé národnosti, kteří byli v letech 1945 až 1947 vysídleni, čili vyhnáni. Sudetenland byly původně označení hornaté oblasti na severu Čech a Moravy. Později se označení Sudety rozšířilo pro téměř celou německy hovořící pohraniční oblast. Nejenom pohraniční oblasti republiky však byly osídleny z valné většiny občany německé národnosti. Již několik kilometrů západním směrem od Rakovníka, v oblasti Jesenická, žila převážná většina německy hovořících obyvatel. Po porážce Třetí říše bylo veškeré odstoupené pohraniční území připojeno zpět k Československu a zároveň na základě Postupimské dohody vítězných velmocí byla drtivá většina československého obyvatelstva hlásícího se k německé národnosti odsunuta z Československa do americké a sovětské okupační zóny v Německu a připravena prakticky o veškerý majetek. Při odsunu docházelo i k zabíjení německých civilistů. Masivní úbytek německého obyvatelstva Sudet byl alespoň z části nahrazen lidmi z vnitrozemí českých zemí a Slovenska a také imigranty. Imigrantů z ciziny bylo úhrnem asi 200 000. Od konce 40. let až asi do poloviny 80. let československý tisk, rozhlas a televize nazývali odsunuté sudetské Němce revanšisty. Jesenice, německy Jechnic, je město v okrese Rakovník, ležící západně od Rakovníka. Město leží v Rakovnické pahorkatině v údolí Rakovnického potoka. V roce 1932 zde byly evidovány poštovní úřad, telegrafní úřad, telefonní úřad, okresní soud, berní úřad, četnická stanice, katolický kostel, okresní chorobinec, evangelistický dětský domov, sbor dobrovolných hasičů, výroba prášku do pečiva, továrna na železářské zboží, 2 mlýny, 2 pily, 3 peněžní ústavy, cihelna, 2 lékaři, 2 zvěrolékaři, 2 advokáti, notář, lékárna, 3 autodopravci, 2 stavitelé, 2 zahradnictví, 2 hostince, 2 hotely, biograf, papírnictví, fotoateliér, obchod s obuví, 3 hodináři, 2 tesařští mistři, 2 cukráři. Při sčítání lidu v roce 1921 zde žilo 1296 obyvatel, z nichž bylo 69 Čechoslováků a 1210 Němců. Dnes zde žije přibližně 1635 obyvatel. Oráčov, německy Vorachon. Počátky Oráčova leží v neznámu. Oráčov vznikl snad jako služebná ves k hrádku, který korunoval ostroh nad potokem Leština. Každopádně Oráčov existoval už v první polovině 13. století. Za 30leté války Oráčov Švédové zpustošili a téměř do základů vypálili. Naopak velkou slávu prožil Oráčov v roce 1897, kdy na místním nádraží poprvé zastavil slavnostně okrášlený vlak nové železniční dráhy z Rakovníka do Bečova. Přestože název Oráčov svědčí o českém původu, postupem staletí převládli v místní populaci Němci. V roce 1921 měl Oráčov 569 obyvatel, z toho 493 Němců a 73 Čechů.
V roce 1930 fungovala v Oráčově dvoutřídní německá obecná škola, poštovní a telegrafní úřad, působilo zde několik zájmových, kulturních a politických organizací. Místní průmysl tvořilo 5 mlýnů, žulový lom na Lovíči a několik pískovcových lomů. Zemědělství se věnovalo více než 30 samostatně hospodařících rolníků. Obec měla 2 hostince, 3 obchody, tabákovou trafiku, obchod s uhlím, kovárnu, 2 krejčí, 3 obuvníky, 2 sedláře, 2 koláře, pekaře a 3 řezníky. Odsun Němců a souběžně probíhající doosidlování českým obyvatelstvem byl radikální historický zvrat, s nímž se obec dodnes zcela nevypořádala. V únoru 1948 následovalo převzetí moci v Československu komunisty, nastolení totality, likvidace soukromého podnikání, kolektivizace zemědělství a další formy komunistického útlaku, které pustošily Československo Oráčov nevyjímaje. Obec Krty, německy Gerteln, se nachází v okrese Rakovník, ve Středočeském kraji, 3 kilometry západně od Jesenice. Žije zde 111 obyvatel. Obcí prochází železniční trať Rakovník-Bečov nad Teplou, se zastávkou Krty. Podle sčítání lidu z roku 1930 měla vesnice 382 obyvatel, 23 Čechoslováků, 353 Němců. První písemná zmínka o Krtech pochází z roku 1227. Až do roku 1595 vesnice patřila k panství hradu Rabštejn a poté krátce ke statku Běsno. V roce 1597 Krty získal Adam Štampach ze Štampachu, který ve vsi založil tvrz. Jindřich Štampach později statek prodal majitelům Petrohradského panství. Krtskou tvrz vypálili vojáci v roce 1623. Významným hospodářským odvětvím byla těžba žuly. Lom zaměstnával v letech 1898 až 1900 až 100 kameníků. Zdejší modrošedá žula byla použita například na stavbu mostu císaře Františka v Praze, mostu v Žatci a dalších místech. Kromě žuly zde byla rovněž těžba pískovce. Petrohrad, německy Petersberg, obec v okrese Louny v Ústeckém kraji. Vesnice se nachází v nadmořské výšce 365 metrů. Dějiny obce jsou spjaty s majiteli hradů Peteršpurg a Šprimberk. Petrohrad postupně vlastnili páni z Janovic, páni z Butenštejna, rod Lipštejnských z Kolovrad a od roku 1622 do roku 1918 Černínové. Černínové sídlili v Petrohradě až do května roku 1945. V roce 1895 dochází ke spojení obcí Chlumčany a Petrohrad a nová obec nese název Petrohrad. V roce 1938 byly obce připojeny na základě Mnichovské dohody k Německu a v roce 1945 se staly opět součástí československého státu. V Petrohradě je řada turistických zajímavostí, zříceniny Petršpurku, kaple všech svatých v blízkosti zřícenin hradu, zámek, budova pivovaru projektovaná Josefem Zítkem, 3 sochy svatého Jana Nepomuckého, socha svatého Wolfganga, 2 památné duby a státní přírodní rezervace, háj Petra Bezruče. V Bílenci je barokní kostel svaté Maří Magdalény, který stojí na návrší uprostřed hřbitova. V obci žije asi 635 obyvatel. Podle sčítání lidu z roku 1930 měla vesnice 914 obyvatel, z toho 220 Čechoslováků a 683 Němců.